čau. Co písemky? Vždyť víš, ne? Už máš hotovo? No, asi jo. Jo. Hele, neviděl jsi Williama? Dneska ráno ne, vlastně celý den. Nebyl to od prázdnin? Nevšiml jsem si. Aha. Jdeš na oběd? Ne, jdu cvičit. Pojď sem. Sudej si sako. Zatni svaly. Nejsme si tak blízcí, chápeš? Je mrtvá, věděl jsi to? Táta mu umřel ještě, když se narodil, a máma, když byl hrozně malej, byl na 4, chápeš to? Co? To je přece strašný. Ty řek? To je přece strašný, představ si, že ti jsou 4 roky. Že ti jsou 4 roky. Musíš koukat na to, jak ti umírá vlastní máma. Tohle ti řek? Je srdce rvoucí. Že jsou jeho rodiče mrtví. A oni nejsou? A kdy ti to řekl? Před prázdninama, jak mě... Oni nejsou. Jeho otec je účetní. Máma pracuje jako vychovatelka ve školce v Čídl. Je roztomilá, vypadá hrozně mladě na matku, je docela i přitažlivá, pokud můžu soudit. Do píči? Jo. To jednoho docela vyvede z míry. Já by... Teď jsi mě vyvede z míry, já jsem... Tak. Vyvedená z míry! To jsem neměl v úmyslu! Proč byl halvo něčem takovým? Já to... Nemám po nic. Jo, ale měl bratra. Myslím, že měl bratra, který mu umřel ještě, když byl malý, tak možná, že to má... Zmatek. Nevím. Jo, jakože v takových věcech asi můžeš mít zmatek, to nemáš, ne? Takový věci si nespleteš. On se dělal jenom zajímavý. Já to nechápu, jak může být někdo takovej sobec. Víš co? Já mám chuť normálně si zjistit, kde bydlí. Zjistit, kde bydlí, přijít tam. A strašně, ale strašně mu nakopat v prdel. Nedělej. Ne. Nebudu. Dneska ráno jsem na tebe myslela. Věděl jsi to? Ne. No, ale je to pravda. A musím říct, že některé věci, na které jsem myslela, byly docela zvrhlý. Taky jsem na tebe myslel. A co bylo? Včera v noci. No a co bylo? Hele... Nemyslím si, že bychom to někomu měli říkat. Cože? No myslím, že bychom se to měli nechat pro sebe, jakože spolu chodíme nebo... Co? Proč? Nemyslíš? Já nevím. Tak všichni jsou tady takový... Jaký? Já nevím, pořád něco řešej. Ty se za mě stydíš. Ne, nebuď blbá. No tak blbá. Blbá, já chlapečku rozhodně nechcem. Již to netvrdím. Ne. Ty si mě chceš uchovat jako takový svý malý tajemství, vy. No, tak trochu. Zmrdět! Cože? Ty jsi smrt! Hele, a jak ti to jde s
Kristovou. Co? Ty jsi na mě naštvaná? Už propadla té tvé neodolatelné sexuální auře, Nikolasi. Máš vůbec poněkný, co by si tady o tobě všichni říkali? Kasanova zdravé výživy, milion feromonů v každém svalu. Bože, značí jedno číslo a tady ten pán by si přál, aby mě byl v životě nepotkal. Sám si zmlkni. Víš co? Jdu. Jdi. Jdi a zacvič si. Jo? Zmáčkni ten bench press pořád, díky za mě, kotě! Budeš tady později? Možná. Lily. Jo, budu tady, hele. Budu tady, počkám na tebe a pusinku na zámeček, nikomu to neřeknu. Fakt dík. Já se omlouvám, já... Prostě přemýšlím. Prostě přemýšlíš. Pa, Arnolde.